Sníte o studiu na Univerzitě Karlově, ale bojíte se, že se vám do cesty postaví váš zdravotní handicap, a nebo že nebudete mít na studium dost peněz, tak nebojte. Na Karlovce vám s tím pomůžou, je tady od toho Centrum Karolína a my vám o tom dneska řekneme víc. Karlovka je univerzitou otevřenou, moderní a přátelskou. A aby se vám tady dobře studovalo, bez překážek, tak je tady od toho Centrum Karolína, kde pracuje Šárka a ta nám řekne, jaký konkrétní kroky dělají. Centrum Karolína má na starosti studenty se speciálníma potřebama, což jsou studenty se zdravotním znevýhodněním, a zároveň pomáháme i studentům s ekonomickým znevýhodněním. Máme na půjčení například notebooky, čtečky, a různý, pokud by potřebovali něco jiného, tak se můžeme domluvit. Studenti s pohybovým znevýhodněním, studenti se zrakovým nebo sluchovým znevýhodněním. To všechno s tím univerzita počítá a máme pro ně služby přímo na míru. Spoustu studentů má psychické onemocnění, mají úzkosti, deprese. Je to něco, s čím ta univerzita počítá a na co se bere ohled, aby prostě z toho studia opravdu nevypadávali zbytečně. Snažíme se, aby Univerzita Karlova byla bez překážek pro studenty s jakýmkoliv typem znevýhodnění. Tady u vstupu do Centra Karolína mají tu orientační mapku, která je zároveň haptická, což ocení hlavně studenti a studentky se zrakovým znevýhodněním. Při orientaci v dalších místech jim může univerzita přiřadit i asistenta nebo asistentku. Jaký další kroky dělá Centrum Karolína v téhle pomoci, nám řekne studentka Nikol. Při studiích jsem nejvíce využívala digitalizaci studijních materiálů. Vlastně veškeré učebnice mi byly převedeny do elektronické podoby. Studovala jsem na právnické fakultě, vystudovala jsem to, takže jde to a všechny k tomu určitě, všem to určitě vřele doporučuji. Na Univerzitu Karlovu chodí i studenti a studentky se sluchovým znevýhodněním. A jak právě jim Karlovka pomáhá, nám vysvětlí studentka Katka. Já jsem nejdříve nastoupila na lékařskou fakultu, tam jsem studovala ergoterapii. A potom jsem vlastně nastoupila na filozofickou fakultu a tam jsem studovala 2 obory, a to byla psychologie a čeština v komunikaci neslyšících. Já jsem si hodně objednávala tlumočení, takže při výuce tam prostě byl tlumočník, který mi všechno přetlumočil, to, co ten učitel říkal. Všichni ti pracovníci vlastně na Karlově univerzitě, všichni jsou hrozně nápomocní a rádi vám pomůžou. I přesto, že je Karlovka často v historických budovách, snaží se být co nejvíc bezbariérová. A jak se jí v tom daří, nám řekne bývalý student a současný zaměstnanec Univerzity Karlovy Ivan. Se snažíme mapovat architektonické bariéry v budovách univerzity. Univerzita jako dlouhodobě pracuje na tom, aby se to měnilo k lepšímu. Zlepšuje se to. Pokud váháte, jestli podat přihlášku na Univerzitu Karlovu z finančních důvodů, tak váhat nemusíte. Pokud jste z nízkopříjmové rodiny, tak můžete jednu přihlášku podat na Karlovku úplně zdarma. Jenom bacha, tyhle přihlášky se dávají dřív, do konce prosince, tak na to myslet. A ještě jedna důležitá věc. Na Karlovce samozřejmě vědí, že se vaše situace během studia může změnit. Ať už finanční, rodiče vás přestanou podporovat, anebo zdravotní. Proto je tady Centrum Karolína připraveno pomoci během celého vašeho studia. Jak jsme vám dneska ukázali, Univerzita Karlova je skutečně otevřena všem. Takže pojďte na Karlovku.